rád řízky. Učí český jazyk a angličtinu. Je mu 33 let. Nemá rád brokolici, to je pravda, a ještě. Rád se vyhrává s technikou, jezdí v autě a má rád řízky. Dala bych mu k Vánocům kufr plný řízků. Je velký, silný a obléká se vhodně. Nosí kalhoty, košile, tričko, mikiny, boty, slipy a ponožky. Umí všechno. Takového učitele si ani nezaslouží. Neumí kreslit autobusy. To vím, kdo psal. Myslím, že nás má rád řízky. Chápe, že se ve škole učíme, hodiny s ním jsou jedny z mála, na které se těším, k jeho koníčkům podle něho patří běhání, ale představa, že pan učitel zběží, je velice vtipná. Myslel jsem si, že je to normální učitel, ale to byl omyl. Zvenčí vypadá jako obrovská gorila, ale uvnitř je to pištový medvídek. Je to takový list na problémy a miluje řízky. Dnes ráno k nám na stanici dorazila jeho manželka a nahlásila ho jako pohřešovanou osobu. Nevíte o tom náhodou něco? Dobrý den, a náhodou o tom nevím vůbec nic. Nedáte si něco pití? To nech bejt. Dobrá, tak kdy a kde jste ho naposledy viděla? Naposledy jsem ho viděla, jak odcházel celý nadšený ze školy. Potom, co mu jeho milovaná třída sdělila, že ho přihlásila do té známé soutěže. A co to bylo za den? Středa? Ne, pondělí, nezlobte se na mě, já už si nevzpomínám, přísahám, že jsem nic neudělala, pusťte mě. Taky pustíme? Ne, to ještě chci zkusit. Tak, a teď vážně, mám jednu informace o tom, že jste ho vyloženě nenáviděla. Já, že ho nenáviděla? To je slabé slovo. To už se vám rovnou můžu přiznat, že jsem ho hned. Sakra práce! Takže u nás omezování osobní svobody, paragraf 235 trestního zákoníku. To máte tak na 3 až 5 let. Cože? Bručet kvůli kolegovi Lisovi? Přiznání je polehčující okolnost. Když se přiznáte, tak vás třeba jen degradují na uklízečku nebo na školníka. Uklízečku? Nikdy! Školníka beru! Tak jak to tedy celé bylo? Dobrá. V klidu jsem si odešla na mateřskou s tím, že se opět vrátím jako nejoblíbenější učitelka na škole. No a co myslíte, že se nestalo? První den sluníčko svítilo, přijdu si takhle do kabinetu a naproti mě sedí úplně cizí chlap. Celý týden jsem neslyšela nic jiného, než o tom, jak spal se svou třídou ve škole a o tom, jak báječná byla procházka na rozhlednu v Soběslavi. No a jak vypadají jeho hodiny? On prý používá tablety. To nestačí, že do nich děti koukají i doma. Já preferuji klasickou učebnicovou výuku, ale na tom nesejde. Všichni ho mají rádi a je s ním velká zábava. Tak kde je? Slyšeli jste o tom, že nedávno se svým kolegou otevřel dramatický kroužek? Tak aby to bylo dramatické, je zavřený v kulisárně. Tak jdeme. Hele, Stofa. A ještě čerstvá. Jděte! Pitomci, ježišmarja, kukly! Tak, no, už to prosím vás budete mít. Sonička.
Minčka. Druhá Sminčka. A hotovo. Případ vyřešen. Řízky zachráněny. To byl jeho zlatý pámosek. Tak já se přiznám, že do této doby mám v hlavě dvě až tři jména, pořád se nemůžu rozhodnout, tak jsme to těch pravidlů, tak já bych řekl, že mám všechny dva až tři. Tady žádná pravidla nejsou, tady je to naše vzpomínka. Tak jeden byl ze základní školy, byl to pan učitel Vladimír Doležal, byli jsme ho na prvním stupni a ovlivnil mě natolik, že on nás dokázal tak zblbnout, když to tak řeknu, toho svého předmětu, že jsme ho měli na všechno možná, pamatuju si s tím hudební výchovu, kdy polovina třídy, mimo jiné i já, prostě talent, jsem si napsal Ježíškovi o elektronické klávesi a dodnes jenom díky němu osvědčuji ve školním klubu, kde mám klavír, svou hrohu, kde jsem se naučil složit očáky, hráči. Do teďka je vidím, ještě se je pamatuju. Potom to bylo na gymnáziu a tady se ukrátí, tady na gymnáziu Pierre de Coubertina, jestli stále ještě u vás učekuji, pan Voráček a profesor Voráček. Já jsem ten výhon gymnázie Pierre de Coubertina. Byl to v podstatě podobný příklad a oba dva si myslím, že mě naučili to, že není nemožné jak přísným učitelem a náročným učitelem tak vtipným a dělat ty hodiny takové, aby ty děti ty hodiny bavily. A nebudu zdržovat, ale ještě se napustím poslední jméno, to je můj současný kolega někde tady v sále, pan učitel Štěpán Ježek. Neučil, když jsem byl malé dítě, ale učím je všechno možné, stále a doufám, že ještě dlouho učit bude. Když jste velké dítě? I když jsem velký. A vy jste tak, kdo je Amosem sympatiákem, komu přistalo nejvíc hlasů? Já vyhlašuji, že Amosem sympatiákem je Lukáš. Tím jsem se dozvěděl o té nominaci a to, že skončím tady, to jsem samozřejmě netušil, oni